samozřejmě v hlavě začít utkání kolem 10. minuty sice až, ale způsobem, že dáme luxusního fóra 3-0 způsobem doslova příšerným, tři hrubky jako prase, to můžeme asi, to se v hlavě těžko stahuje. Přesto jsme se dostali zpátky do hry, pak už to byl, si myslím, kvalitní, vyrovnaný zápas a o tom výsledku rozhodlo to, že domácím se podařilo využít svoje přesilovky, nám bohužel, a když tam nějaké šance byly a ta přetahovaná v podstatě trvala až do konce, myslím si, že diváci se dobře bavili, domácí spokojení mi už míň a my se nad tím musíme zamyslet hlouběji, protože už se nám to nestalo poprvé, tenhle úvod utkání a u kvalitních hráčů tyhle individuální chyby, ale vyloženě individuální chyby, prostě jsou úžasné a to, jak si špatně trávíme jako trenéři. Tak já bych neřekl, že se domácí trenéři bavili a já myslím, že jediný, kdo se bavil, byli diváci, kteří viděli 12 gólů a někteří byli opravdu pěkný, někteří ne, bohužel. Já si myslím, že my jsme vstoupili do utkání výborně, vedli jsme 3-0, ale tak, jak jsme lehce k tomu vítězství nebo k tomu vedení došli, tak jsme taky dovolili dát dva kontaktní góly a ten soupeř byl najednou kousavej a nám se podařilo ve druhé třetině znova oskočit a znova, i když jsme se na to upozorňovali, ve třetí třetině jsme si dovolili znova luxus dovolit soupeři zase dát dva góly a být na ten kontakt na rozdíl gólu, zaplať pámu, jak se říká, jsme to ukopali a ty tři body, po kterých jsme prahli od začátku, zůstali doma a de facto jsme karaní odskočili i v té tabulce o další tři body dopředu a jsem rád, že jsme prodloužili tu sérii těch vítězství a těch bodů, co máme v tabulce. Domníváte se, že to bylo prostě jakoby v hlavách těch hráčů, že se vlastně stalo třikrát za sebou zápasy, že byl tam nějaký náskok, třikrát se to prostě? Tak třikrát, dvakrát, já bych řekl dvakrát, třikrát to nebylo, bylo to za stavu 3-0 na 3-2 a 5-2 na 5-4, jako jo, a pak jsme uskočili a už jsme to dohráli, ale myslím si, že tam v určitých momentech došlo k uspokojení, určitě v tom 3-0, najednou si ty hráči mysleli, že tam ty góly padaly lehce a že to bude pokračovat dál, ale soupeř, říkám, byl kvalitní, výborně brusil, byli nepříjemný po celé ploše a já říkám, my jsme uhráli tři body s těžkým soupeřem. Pane Beku, vy proto máte nějaké vysvětlení, že nejen ty výsledky Duma Lens prostě diametrálně rozdělali dneska v tom zápase, že to byla taková úplně? Hezky poslouchat, že hrajeme dobrý hokej, že se na to dá dívat, ale v něčem to je a musíme přijít na tom, mě se nechce tady opakovat nějaký klišé, že to v koncentraci, v přípravě. Určitě na všem z toho bude trochu pravdy, ale je to možná přílišný sebevědomí, prostě musíme udělat všecko a všecko změnit a pokusit se venku nějaký body urvat, ale samozřejmě zase nezdat ty body doma, že jo. Ještě bych se chtěl zeptat na oba dané, jaké je to srovnace s takhle nabitým programem? Vlastně hraje se teď v pondělí, dva pondělky zase uložený, takže... Je to takhle rozlosovaný a je na nás, na trenérech, aby jsme ten program upravili a připravili tak, aby ti hráči byli schopni ty utkání absolvovat v maximální kvalitě. Já si myslím, že musím souhlasit tady s Jardou, že ty hráči jsou trénovaní a to, že tam máme dva vložený pondělky, by si myslím, že nemělo rozhodit. Rozhodit. Díky, to všechno. Tak jo, měj se. Šťastnou cestu.